Teddy Bear. What's up? Ah, what's up? Super. Jdi tu nám, Maky, tu nám, sem. Pojď, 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 slow, slow. Jo, super, super. Jdi tu nám. Jdi tu nám. Tu nám, pojď, sem, slow. Skvělé. Jdi tu nám, Maky, tu nám. Pojď, tu nám, pojď, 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 slow. Pojď, slow. Dobře. Jdi tu nám, tu nám. Jdi tu nám, sem, pojď, slow. Tady. Dobře. Jdi tunel, tunel jdi. Jdi tunel, tunel. Juuu. Pojď tady, Ami. Ami. Hele, na, pojď. Pojď slovo. Já slovo, pojď slovo. Super. Jdi tunel, tunel. Pojď. Sem. Pojď slovo. Jo, dobře. Juuu. I'm just kidding.